Jelikož se můj kanál jmenuje Peníze nikdy nespí, je tohle téma příznačné hned ze 2 důvodů. V současné době totiž kokainový průmysl zažívá ten největší boom ever. No a ten druhý důvod si domyslíte. Ve videu si tedy ukážeme, proč je Evropa zapalovená rekordním množstvím kokainu, proč aktuálně Latinská Amerika zažívá obrovský boom v jeho produkci, nebo třeba kolik stojí kilo kokainu různě po světě. Jdeme na to. Jestli jste si po shlédnutí Narcos na Netflixu mysleli, že ta pravá kokainová éra je za náma, tak opak je pravdou. Podle reportéra Tobyho Muse, který už 20 let sleduje obchodování s kokainem v Kolumbii, právě zažíváme zlatou éru kokainu. Ten se tak dostává na místa planety, kde ho předtím vůbec neznali. A to proto, že je ho zkrátka strašně moc. Největším odbytištěm je samozřejmě USA. Hollywood, hudební průmysl, rozumíme si. Kokain a děvky, příteli. Ale v současné době se rekordní množství kokainu dostává také do Evropy, která je na těsném druhém místě a poptávka zde raketově roste. Dle šéfa analytiku European Monitoring Center for Drug and Drug Addiction v Evropě nikdy předtím tolik kokainu nebylo. Zvýšený objem zabaveného kokainu je patrný zejména v Asii a v Africe. Celosvětově samozřejmě největší část produkce pochází z farem v Kolumbii, Peru a Bolívii, kdy kokain se vyrábí z lístků koky a až poté se zpracovává na známý prášek. Satelitní snímky ukázaly, že rozloha plantáží, na kterých se koka pěstuje, loni dosáhla rekordu a je 5násobně větší, než jaká byla tenkrát za Escobara. Aktuálně je produkce kokainu dvojnásobně větší, cirka 2000 tun, než kolik se ho pěstovalo před 10 lety. Co se tedy změnilo? Za příčinou kokainového boomu stojí 2 věci. V roce 2015 přestala kolumbijská vláda sprejovat kokové plantáže hubícím prostředkem, protože Světová zdravotnická organizace zjistila, že je patrně karcinogenní. Jelikož tedy riziko vyhubení rostliny kleslo, začali farmáři více investovat do zavlažování a hnojiva. To vedlo ke strojnásobení plochy, na které se koka pěstuje. Vláda sice rozeběhla program na podporu pěstování legálních plodin, ale to se moc nelíbilo místním gangům, takže farmáři nakonec stejně skončili u pěstování koky. Mimochodem, obyčejný farmář si vydělá cirka $2 za každých 25 kg nazbíraných listů koky. Přičemž za den nazbírá průměrně nějakých 250 kg, což dělá nějakých $20 na den. Takže v podstatě nic. Farmáři žijou na pokraji chudoby a pěstují koku zkrátka proto, protože lepší alternativu nemají. Plátano están 10,000 pesos. En cambio, si sembramos coca, nomás llevamos peso de 2 kilos. Ty opravdové peníze se vydělávají až výše v tom řetězci. Je to zkrátka takový multilevel marketing, akorát v Jižní Americe. Druhý důvod toho obrovského boomu je, řekněme, mlsný jazyk spotřebitelů. Ale asi jinak, než si myslíte. Protože si lidé ve velkých evropských ekonomikách zvykli jíst sezónní ovoce po celý rok, protože tady hold v lednu mango nevypěstujete, dováží se převážná většina ovoce loděmi z Latinské Ameriky, kde jsou naopak pro pěstování ovoce vhodné podmínky skoro po celý rok. A protože se navíc nedávno zmodernizovali a zprivatizovali lodní přístavy v zemích jako Ekvádor, Kolumbie nebo Peru, proudí do Evropy takového ovoce daleko víc. V Peru se například přeprava ovoce od roku 2021 v chladících kontejnerech zdvojnásobila. A jelikož čerstvé ovoce podléhá rychle zkáze a vozí se ve velkých kontejnerových lednicích, představuje ideální sklíž pro pašeráky. A opět, když vezete kontejner plný banánů, avokáda nebo ananasů, chcete zboží zkrátka co nejdříve dostat do obchodu. To znamená, že obrovské kontejnerové lodě, které vozí přepravovaný náklad, se téměř nekontrolují, aby se nespomaloval proces přepravy. Největší vstupní bránou kokainu do Evropy jsou tak její 2 největší lodní přístavy, a to Antwerpy a Rotterdam. Když jsem si to téma připravoval, tak mě ale nejvíc zarazil fakt, že ze všech lodí, které plujou z Ameriky do Evropy, se kontroluje cca jenom 1,5% z nich. Protože to zkrátka nejde kapacitně zvládat, aby všechny lodě projeli skenerem, no a taky by to mnohonásobně prodražilo cenu té přepravy. To znamená, že i když ve zprávách čtete, že se zabavilo kokainu za tolik a tolik miliard, tak je to opravdu jenom velká špička ledovce. A vzhledem k tomu, že přes 90% světového obchodu se odehrává na lodích, tak se asi umíte představit, jak velký ten ledovec je. Na ty lodě se dostává kokain 2 různýma způsobama. Například z Kolumbie se dostává kokain na rychločluny na řekách v džungli, kde poté putuje buď to do Ekvádoru, kde skončí v obrovských kontejnerových chladicích kontejnerech, anebo se vozí do Mexika nebo moří Střední Ameriky, kde se poté nakládá pomocí jeřábů na velké kontejnerové lodě. Teď si řekneme několik zajímavostí.
Pokud na dovolené dostanete od manželky nákupní seznam a vedle kilo mrkve a kila brambor tam bude taky kilo kokainu, tak dávejte pozor, protože je celkem velký rozdíl, kde ho kupujete. Nejlevněji pořídíte kilo kokainu v USA, kde vás vyjde na cirka $30,000. Za $50,000 ho nakoupíte v Německu a trochu smůlu máte, když jste zrovna v Austrálii, protože tam vyjde na $160,000. No a pokud nakupujete kokain například v Londýně, tak bude zhruba 30krát dražší, než kdybyste si pro něj skočili přímo do Kolumbie. To je ale pořád nic oproti 20 tunám kokainu v hodnotě cirka $1 miliardy, které se podařilo zabavit na lodi plující z Ameriky do Evropy. Jedná se o jeden z historicky největších úlovků. A když agenti loď prohledávali, zjistili, že je zkrátka na celé lodi, takže prostě federálové vzali a zabavili komplet celou tu loď. Celou tu obrovskou kontejnerovou loď. Tam měla hodnotu dalších asi $100 milionů. A navíc se jedná o jednu z těch největších lodí, jaká se kdy plavila po hladinách našich moří. Později se zjistilo, že do toho byla zapletená celá společnost. Takže to je pro dnešek všechno. Dejte mi vědět, jestli vás téma zaujalo. A pokud ano, tak dejte like nebo můžete zvážit odběr. A pokud byste měli nějakou otázku, můžete využít komentáře. A pokud byste chtěli doplnit nějakou vlastní uživatelskou zkušenost s kokainem, tak můžete doplnit klidně taky v komentářích. A pokud byste rádi vydělávali tolik jako Pablo Escobar, mrkněte na moje předchozí video, protože to je aspoň legální. No a my se uvidíme příště. Čest!